Vážení a milí posluchači, zatímco zemědělci protestují proti ničení střední třídy, a to zejména nyní v Německu, tak klimatičtí extrémisté si stěžují. Nevidí žádný rozdíl v metodách oproti svým vlastním protestům a stěžují si na nedostatek podpory od obyvatelstva. Důvod je prostý. Zemědělci jsou vysoce výkonní lidé, kteří se bojí o své živobytí. Takzvaní bojovníci za změnu klimatu jsou však pouze sektáři soudného dne, kteří společnosti nijak nepřispívají a pouze šíří klimatickou hysterii. Mezi klimatickými lepiči a protesty zemědělců se objevují pochybná srovnání a paralely. Dalo by se říci, že zablokování dálničních nájezdů by nebylo rozdílné mezi házením bramborové kaše nebo polévky z konzervy na umělecká díla a vykládáním hnoje například v berlínské zoologické zahradě. V případě klimatických lepičů však blokády dálnice vždy vyvolávají rozsáhlé policejní akce, které stojí daňové poplatníky spousty peněz. Odstraňování nalepených klimatických extremistů nejenže stojí spoustu peněz, ale také brání sanitkám odvést pacienty včas do nemocnic. V případě zemědělců tomu tak není. Ti věnují pozornost záchranným pruhům a umožňují průjezd záchranným složkám. A rozmazávání a poškozování kulturních památek se také nedá srovnávat s vykládáním kejdy v parku. Lidé odmítají akce bojovníků za klima, protože volají po politice, která již vede k inflaci, bankrotům a migraci průmyslu. Mainstreamová média se stále snaží přesvědčit lidi o postoji tzv. Poslední generace a obvinují občany z dvojího metru. I kdyby Evropa ze dne na den přestala vypouštět CO2, v globálním měřítku by to nic nezměnilo. Utrpělo by pouze více tuzemské hospodářství a občané. Dnes, minimálně v Německu, nebere na pláč a stížnosti klimatických aktivistů nikdo další ohledy. Že se jim nepodařilo získat veřejné mínění na svoji stranu, je jen jejich chyba. Ta spočívá v agresivitě, ničení majetku a aroganci, kterou v nich ještě navíc podporují jim spřátelení politici a politické neziskové organizace, které na jejich akce vynakládají obrovské finanční sumy z kapes daňových poplatníků. Vážení a milí posluchači, já vás vítám při poslechu dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan. Pojďme nyní k přehledu zpráv. Protesty německých zemědělců. Vláda má čas do zítřka. V pondělí v Berlíně díky protestům zemědělců téměř nic nefungovalo. Švábovi žáci horlivě přikyvují. K implementaci NVO Klause Schwaba posloužil i ukrajinský prezident Zelenský, který na schůzce Světového ekonomického fóra požaduje nové zbraně. Neschopnost Bruselu a síla čínských sankcí. Čína zůstává globálním lídrem na trhu ve výrobě a obchodu s udržitelnými energetickými technologiemi. Neomarxistický křesťanský socialismus. Papež František vyzývá ke spolupráci křesťany, marxisty a socialisty. Papež: marxisté, komunisté, socialisté a křesťané přijímají společné poslání. My jsme zjišťovali, jaké.
Nekontrolovaný přístup k pornografii vyústňuje ve větší zvrácenost. Děti nepoděkují. Nárůst počtu pedofilů vytvořených pornografií je celosvětovou nouzovou situací. Muži se diví, ženy pláčou, smíchy. Budou příště pisoáry na toaletách pro ženy? V rámci LGBT genderové transideologie objednává Trudeau menstruační produkty na pánské toalety. Vrátíme se zpátky do Německa. Protesty proti spolkové vládě totiž nekončí. Na protesty zemědělců nyní navazují protesty autodopravců. Zabraňují velká mainstreamová média demokracii. Bez objektivního mainstreamového zpravodajství nemohou mít demonstrace požadovaný dopad. A závěrem si v návaznosti na dnešní zprávy povíme něco o dalším dění v Německu, o dění, které je velice nebezpečné, a to o vylhané a naprosto politicky vykonstruované aféře, která je mířená proti jediné německé opoziční straně Alternativa pro Německo. Pojďme na první zprávu. Protesty německých zemědělců. Vláda má čas do čtvrtka, tedy do zítra. V pondělí v Berlíně díky protestům zemědělců téměř nic nefungovalo. V pondělí 15. ledna vyvrcholil akční týden zemědělců, dopravců, řemeslníků, zaměstnanců a zaměstnavatelů velkou demonstrací. Zemědělci požadují stažení veškerých úsporných opatření, která se jich finančně drasticky dotkla. Na protest se do Berlína vydalo mnohem více lidí, než se původně očekávalo. Z hlediska dopravy nefungovala kolem Braniborské brány žádná doprava. Berlín byl na mnoha místech paralyzován kolonami zemědělské a dopravní techniky. Na demonstraci v Berlíně vystoupil i německý ministr financí Lindner. V pondělí vedle zemědělců a dopravců i obyčejní občané, kteří nedostávají finanční podporu od žádných pochybných nadací a neziskovek, pokojně protestovali v ulicích Berlína a dalších městech v Německu, a to proti fatální a nespravedlivé politice spolkové vlády. Jediný, kdo se z vládních představitelů objevil na pondělním závěrečném shromáždění před Braniborskou bránou, byl německý ministr financí Christian Lindner. Přivítání Lindnera na závěrečném shromáždění bylo podle očekávání pískot, bučení a stále hlasitější výkřiky. Spolková Ampel muss weg, spolková vláda musí pryč, se ozvali proti Lindnerovi, jakmile ho představil předseda svazu zemědělců Joachim Rukvít. Zemědělci na ministra pokřikovali: lhář, lhář, lhář. Poslouchejte mě, vykřikl Lindner mezi tím, protože zemědělci na něj opět bučeli. Cituji, štve mě, že před vámi jako tvrdě pracující střední třídou musím mluvit o škrtech, zatímco na druhé straně u nás lidé dostávají peníze za nic nedělání. Proto snižujeme dávky pro žadatele o azyl, proto šetříme miliardu eur na dávkách pro občany. Nesmíme dále tolerovat lidi, kteří odmítají pracovat za své peníze. Takto hovořil Lindner na demonstraci. Velice si dával záležet na tom, aby zemědělce přesvědčil. To se mu ale v žádném případě nepodařilo. Když Lindner hovořil o tom, jak se vcítil do situace zemědělců, byl vypískán. Farmáři skandovali: lhář, lhář, lhář. Celé video je taktéž ke shlédnutí na německé televizní, na YouTube, na kanále německé televizní stanice Phoenix. No a podle berlínské policie počet účastníků pondělního protestního shromáždění v Berlíně opět výrazně překročil již dříve ohlášený počet. Výsledkem je, že v okolí Braniborské brány, Straße des 17. Juni a Siegessäule nefungoval žádný provoz. Média uvádějí, že tam bylo 8 000 lidí.
Oficiální údaje policistů hovoří o 30 tisících a protože já jsem tam byl osobně, tak vám můžu s jistotou sdělit, že pod 100 tisíc lidí tam nebylo. Svaz zemědělců vyzval spolkový sněm, aby do čtvrtečního večera našel v debatě o dotacích řešení týkající se zemědělské nafty. Jednání s vedoucími parlamentních skupin skončilo v pondělí bez výsledku. Probírala se témata, o kterých diskutujeme již 30 let bez jakéhokoliv výsledku, to uvedl předseda zemědělcům Joachim Rukvít. Stále však počítá s výměnou názorů v nadcházejících dnech v rámci jednání o rozpočtu. Svaz prozatím nehodlá v příštích dnech vyzývat k dalším protestům. Do čtvrtka, tedy do zítra. Nyní se soustředíme na výměnu názorů v příštích dnech a doufáme, že dojde k řešení, které může podpořit i zemědělství. Výsledek bychom potřebovali do čtvrtečního večera, kdy se koná jednání o úpravě rozpočtu, to řekl Rukvít. A nyní pozor, nedohodne-li se vláda se zemědělci, budou protesty zemědělců pokračovat. V případě, že k výsledku nedojde, jsou zemědělci připraveni opětovně jít do dalších protestních akcí. Než se dostaneme k další zprávě, tak já tady přeskočím ty zprávy, které jsem měl původně zařazeny za touto úvodní zprávou a hned přejdeme ke zprávě, která se týká dalšího vývoje. Protože protesty proti spolkové vládě v Německu rozhodně nekončí. Na protesty zemědělců totiž nyní navazují protesty autodopravců. Po protestech zemědělců nyní v Berlíně demonstruje průmysl silniční nákladní dopravy. Ve dnech 18. a 19. ledna, tedy zítra a pozítří, se v Berlíně očekávají tisíce nákladních vozidel a jejich řidičů. Dne 18. ledna, tedy zítra, se do Berlína sjedou další řidiči kamionů z celého Německa a pozítří bude následovat protestní shromáždění u Braniborské brány. Spolková vláda si tedy od protestů neoddychne. Většina zemědělců, kteří se v minulých dnech účastnili protestů, se vrátila na své zemědělské statky. Ty je třeba obhospodařovat a zemědělci nejsou, podobně jako tzv. Klimatičtí hopsači nebo lepičtí teroristé, plně financováni státem, aby celé týdny nic nedělali. Kdo však doufal, že budou mít nyní členové spolkové vlády klid, ten se šeredně mýlí. Zemědělci odjeli, ale dopravci přijíždějí. Německá autodoprava ohlásila na zítřek a pozítří další protesty v Berlíně. Zítra se řidiči kamionů z celé země sjedou na shromáždění do Berlína. Stávka začne ve 4 hodiny. Samotné shromáždění pak vyústí pozítří od 12 hodin před Braniborskou bránou demonstrací. No a požadavky autodopravců jsou jasné. Požadavky Německého svazu logistiky a dopravy BLV jsou stejně jasné jako srozumitelné. Stažení zvýšení mýtného a cen CO2, tedy Green Deal. Komerční nafta. Silnice financuje silnice, ne železnici. Hygiena a infrastruktura pro profesionální řidiče. Přísná kontrola kabotáže. Spravedlivá hospodářská soutěž v Německu plus Evropské unii. Zveřejnění údajů o mýtném pro účely monitorování. Neprodlužování platebních lhůt nařízení maximálně 14 dní. Bez přepravních podniků by nebyly potraviny, ekonomika by se zastavila a dodavatelské řetězce by se zhroutily, jak uvádí na oficiálních internetových stránkách BLV. Konstantin Popov,
první předseda BLV, je na stránkách citován takto. Předsednictvo BLV pro výslovně rozhodlo o prvním týdnu zasedání parlamentu a 18. a 19. lednu 2024, kdy se také uskuteční konference ministrů zemědělství a zahájení zeleného týdne. Potřebujeme pozornost veřejnosti v našem boji za lepší podmínky pro německou silniční dopravu. A na závěr k tomuto tématu jen dodám, že v minulém týdnu vyjelo do ulic Německa na silnice přes 100 000 traktorů a dalších vozů zemědělců. K nim se připojily tisíce dalších vozidel nákladní dopravy. Do Berlína se sjelo na demonstraci, která proběhla v pondělí, 6 000 traktorů. K tomu dalších stovky nákladních vozidel. A účast na těch protestech byla enormní. Tím, že skončil v pondělí akční týden, tak to neznamená, že zemědělci přestali. Nyní se vyčkává na čtvrteční jednání parlamentu o rozpočtu. V případě, že zemědělci budou, nebo že vláda spolková bude nadále trvat na těch tvrdých opatřeních týkajících se zemědělců, dopravců a dalších, tak ta stávka a ty protesty, blokády opět započnou. Tudíž tato akce není akcí jednodenní, jaký známe z České republiky, sejdeme se na Václaváku, zašveme si tam a rozejdeme se. Tato akce je celoplošná, jejím nejsilnějším nástrojem jsou blokády, protože ty paralyzují Německo a trvají několik dní, delší dobu. Jak dlouho? To se ještě teprve uvidí. Tak a my jdeme na další zprávu. Možná vám neunikla zpráva, že začal včera opět další summit v Davosu Světového ekonomického fóra. No a k implementaci NVO, tedy nového světového pořádku Klause Schwaba, posloužil i ukrajinský prezident Zelenský, který na schůzce Světového ekonomického fóra požaduje, jak jinak, nové zbraně. Ukrajinský prezident Zelenský na schůzce Světového ekonomického fóra v Davosu žádá o nové zbraně a vojenské vybavení, což Švábovi žáci podporují, a naznačuje to Švábovu touhu po porážce Ruska pro implementaci jeho utopie nového světového řádu. Zelenského požadavky jsou klíčové pro Švábovu agendu. Na schůzce Světového ekonomického fóra v Davosu prezident Zelenský žádá o nové zbraně a vojenské vybavení. V současné době v Davosu rádoby elita lidstva vychvaluje Švábovu utopii NVO a jeho implementaci. Švábovi žáci a dvořané z celého světa následují volání svého pána. Jako téměř vždy na setkání mezinárodních politiků vystupuje i Zelenský a jako vždy požaduje nové zbraně, munici a vojenské vybavení, aby mohl pokračovat ve válce. Švábovi výběroví politici na všechny tyto požadavky přikyvují. Jedna věc je jasná. Ukrajina je v extrémně složité situaci. Pomoc, finanční a vojenská, která, jak se zdá, nikdy nedojde, proudí řidčeji než dříve. Situace na frontě v Donbasu je obtížná.
týdny, ne-li měsíce, museli jeho jednotky metr po metru vyklízet oblasti obsazené od invaze v roce 2014 v Luhanské a Doněcké oblasti. V ostatních oblastech, Cherson a Záporoží, nebyli schopni vojensky čelit ruským jednotkám. A aby toho nebylo málo, pozornost světa se obrací k jiným tématům a regionům. Ale toto Zelenského vystoupení a jeho požadavky po zbraních, munici a vojenském vybavení je pro Švába také důležité a proto s těmito požadavky museli souhlasit i jeho příjemci příkazů, protože Šváb chce tuto válku, Šváb potřebuje tuto válku, protože pouze pokud bude Rusko poraženo, bude mít Švábova utopie nového světového pořádku šanci na realizaci. Ale dokud bude stát Rusko pevně na nohou, BRICS bude úspěšnou alternativou k Evropské unii. Rusko musí padnout, to je pro Švába elementární. To je důvod, proč je Zelenskému dovoleno požadovat nové zbraně pro svou válku na setkání Světového ekonomického fóra v Davosu. A já k tomu jen doplním ještě ze včerejších zpráv na německém mainstreamu. Zelenský se samozřejmě velice objímal s Ursulou von der Leyen, předsedkyní Evropské komise, která mu pomoc, zejména finanční a vojenskou, slíbila. Ale pozor, zaznělo tam, že Švýcarsko se nabídlo, že by mohlo zprostředkovat mírová jednání. Takže uvidíme, jak se bude celá situace vyvíjet. Pojďme se nyní podívat na naprostou neschopnost Bruselu a na sílu čínských sankcí. Čína zůstává globálním lídrem na trhu ve výrobě a obchodu s udržitelnými energetickými technologiemi. A nejen jimi. Technologie související s fotovoltaikou a solární energií představují základní zdroj pro dosažení cílů nulových emisí v mnoha evropských zemích, pěkně podle Green Dealu. Nedávno revidované národní energetické a klimatické plány by požadovaly strojnásobení kapacity Evropské unie na výrobu solární energie během příštích 7 let, čímž by se solární energie do roku 2030 stala nejdůležitějším zdrojem. Právě v této souvislosti ukazuje Brusel veškerou svou slabost, jak z hlediska dovozu, tak i výrobní kapacity. Čína zůstává nejkonkurenceschopnější zemí na světě. Základním důvodem, který umožňuje čínským solárním fotovoltaickým společnostem ovládnout evropský trh, je to, že zůstávají ekonomicky nejkonkurenceschopnějšími na světě. Čínská průmyslová politika obnovitelných zdrojů je dlouhodobá a ukázala se jako vítězná sázka. Od roku 2001 podporuje vytváření úspor z rozsahu a silné technologické inovace, které urychlily rychlé snížení nákladů na panely a cen HU 2016. To umožnilo čínským společnostem v oblasti solární energie získat dominantní postavení na světovém i evropském trhu. Zejména se očekává, že Čína samotná bude schopna uspokojit veškerou globální poptávku po fotovoltaických modulech počínaje rokem 2030. Jak vážná je tato situace? Mezi formy vlivu patří obchodní a sankční politika tradičně do arzenálu globálních mocností. Stejně jako ostatní mezinárodní aktéři, i Čína opakovaně prokázala ochotu a schopnost takové nástroje používat. Po územním sporu v roce 2010 se čínská vláda rozhodla zastavit dodávky minerálů a kovů vzácných zemin do Japonska jako odvetné opatření, což Tokio donutilo nakonec ustoupit, bračer 2010.
Nedávno, v roce 2020, Peking zakázal veškerý dovoz německého vepřového masa, které představovalo čtvrtinu celkového vývozního trhu Evropské unie. Vele 2020. V návaznosti na to se Berlín zdržel kritiky zavádění čínské legislativy zaměřené na přísnější kontrolu nad Hongkongem. Ha 2023. Nezodpovědná sankční a obchodní politika by mohla vést k silné odvetě. Důkazy a odborníci naznačují, že jak dovozní omezení, tak represivní cla se ukázaly jako neúčinné pro kýženou změnu chování Číny, což představuje další překážky pro energetické cíle sankcionáře. Cheng and Tsang 2022 a Jensen 2022. Kromě toho by vzhledem k současnému napětí v čínsko-evropských vztazích mohla agresivní obchodní opatření tohoto typu potenciálně vést k nezanedbatelné odvetě. A já k tomu opět doplním zprávu ze včerejších mainstreamových médií, kdy Ursula von der Leyen připomněla, když to řeknu velice opatrně, Číně, že nebude, nebo že si bude hájit svoje osobní nebo svoje vlastní ekonomické zájmy a samozřejmě tam i tak nenápadně podsunula možnost sankcí. Sankce proti Číně by ale byly stejně nefunkční podle expertů, jako byly sankce proti Rusku. Tak, než se dostaneme ke zprávám týkajícím se genderu a dalších věcí, tak se ještě podíváme na důležitá politická témata. Vrátíme se ještě z trošku jiného úhlu pohledu k těm demonstracím v Německu, protože se naskýtá velká otázka. Zabraňují velká mainstreamová média demokracii? Bez objektivního mainstreamového zpravodajství nemohou mít demonstrace požadovaný dopad. Bez ohledu na to, kolik traktorů bylo v ulicích, zpravodajství mainstreamu zůstalo utlumené. Ale demonstrace proti pravici v neděli zaplnily všechny titulky v německých médiích. Nyní se myslí demonstrace proti pravici proti AfD, k tomu se dostaneme za chvíli. Právě média určují, která demonstrace je slyšet a vidět a která nikoliv. To je potřeba změnit. Nejen v Německu pravděpodobně nezáleží na tom, kolik lidí vyjde do ulic. Zdá se, že nezáleží na tom, kolik lidí jde do ulic, kolik aut, kamionů, traktorů a dalších vozidel jezdí po ulicích, kolik lodí blokuje vjezdy do přístavů a kanály, jak jasné jsou transparenty, jak mírumilovní a zákon dodržující jsou demonstranti a nakolik se řídí pokyny policie, nebo zda dochází k nepokojům. Mainstreamová média, ať už jsou to hlavní zpravodajské magazíny, deníky a veřejnoprávní vysílání, určují na základě požadavků demonstrantů, zda o demonstracích referují pozitivně nebo negativně a zda jsou upřednostňovány či upozaďovány. Zprávy z posledních dní v německém mainstreamu týkající se protestů zemědělců dokazují zaujatost médií. Největší celostátní demonstrace v historii Spolkové republiky Německo. Protože toto byla největší a stále probíhá největší protestní akce, jaká v Německu nemá obdoby a jaká nikdy předtím v Německu do rozsahu neproběhla. Největší celostátní demonstrace tedy v historii Spolkové republiky byla marginalizována, přestože se stala virální na internetu a miliony lidí solidárně fandili zemědělcům a jiným nebo dalším profesním skupinám.
Na druhou stranu poměrně malá demonstrace v Postupimi byla okamžitě katapultována do titulků, protože byla proti pravici a byli přítomni Olaf Scholz a Annalena Baerbocková. Kolik obrovských demonstrací se v posledních letech odehrálo, nejprve proti vládě Merklové a poté proti současné spolkové vládě, aniž by o nich Tagesschau informovala. Kolik mírových demonstrací bylo, o kterých dnešní deníky neinformovaly. Mnoho zklamaných demonstrantů může zpívat labutí píseň o tom, jaké je to vystřízlivění, když se o rozsáhlé protestní akci v médiích nemluví. V tomto smyslu velká média údajně brání demokracii. Fungují totiž pouze jako oznamovací platforma pro společenské, politické a ekonomické elity. Mainstream slouží k marginalizaci hlasu lidu a jeho relativizaci v dusivém diskurzu. Pokud se tedy opět plánují velké demonstrace, je třeba si nejprve položit otázku, jak jednat s médií a jak přimět mainstreamová média, aby férově a objektivně informovala. Možná by se příští masové demonstrace neměly konat před radnicemi, ale před redakcemi velkých médií a veřejnoprávních médií. V lednu bylo na silnicích kolem 100 000 traktorů. Představte si, že by všechny tahače, traktory a zemědělské stroje jezdily do velkých vysílacích center ARD a CDF, nebo u nás, kdyby se zastavili před Českou televizí. Veřejnoprávní vysílání neinformuje neutrálně a objektivně. Rozhodují redaktoři a politici, která demonstrace se ukáže v jakém světle. A ještě hůře na tom je Česká republika, kde o objektivitě nemůže být vůbec ani řeč. Tak a nyní se podíváme na údajný, nebo ne na údajný, on je to skandál, ale jinak vykreslený, než jak jej vykreslují právě mainstreamová média. Skandál, který má poškodit nejsilnější politickou stranu v Německu, kterou se podle posledních průzkumů stává AfD, Alternativa pro Německo, a za kterou ztrácí i CDU, CSU. Na České televizi se objevil článek s následujícím titulkem a perexem, cituji. Němečtí extremisté tajně chystali odsun přistěhovalců. To nyní vyvolalo demonstraci za zákaz AfD. Německou politikou otřásá skandál tajné konference krajně pravicových skupin, které na podzim podle investigativního týmu Korektiv, to si prosím zapamatujte, jednali o plánech na deportaci neasimilovaných Němců cizího původu. Přítomni byli dva zástupci protiimigrační strany Alternativa pro Německo, ale i dva členové konzervativní CDU. Než se dostanu k detailům, tak k tomuto jen v souvislosti s těmi demonstracemi. V Lipsku, tuším v Essenu a ještě v dalším, v Rostoku, myslím, se konaly demonstrace proti pravici. Samozřejmě namířené proti AfD. Na těchto demonstracích, nebo na jedné z nich v Lipsku, se objevilo 15 000 lidí. 15 000 lidí, kteří zcela náhodou měli u sebe všichni ledkové lampy, kterými svítili při té demonstraci, byli strašně semknutí a všechno proběhlo zcela a jistě spontánně. Já chci jen upozornit, že veškeré tyto demonstrace byly svolány a byly organizovány politickými, neomarxistickými, levicovými, neziskovými organizacemi, které jsou dotovány ze státních peněz
a které mají, jak si hned ukážeme, neomezený prostor v německém mainstreamu. Ten takzvaný investigativní tým Korrektiv není nic jiného než pseudonovináři, kteří jsou opět zaštítěni politickou neziskovou organizací a samozřejmě opět hrazeni a placeni z peněz daňových poplatníků. Tento takzvaný investigativní tým není nic jiného než skupina neomarxistických, levicově radikálních aktivistů, kteří samozřejmě mají za úkol jakýmkoliv způsobem poškozovat, a to i nelegální cestou, právě politickou opozici. A nejen tu. Ještě se k tomu dostaneme. Nyní ale mi dovolte, abych vám zde přednesl vyjádření politické strany Alternativa pro Německo AFD, která se k tomuto skandálu, který nemá obdoby, protože je celý vylhaný, tak abych vám ho přednesl. Vyjádření tedy AFD k takzvané kauze Wannsee 2.0. Objasnění týkající se soukromé akce konané 25. listopadu 2023 v Postupimi. Vzhledem k několika zprávám v tisku, které uváděly nepravdivé skutečnosti ohledně údajné účasti naší strany v souvislosti se soukromou akcí dne 25. listopadu 2023 v Postupimi, vám níže zasíláme vysvětlení. Za prvé, akce dne 25. listopadu v Postupimi byla soukromou akcí a nejednalo se o akci strany AFD. Nebyla organizačně ani finančně spojena s Alternativou pro Německo. Za druhé, členové AFD, kteří tam byli zřejmě také přítomni, se proto akce zúčastnili jako soukromé osoby, takže nikdo z nich nemohl mluvit jménem politické strany AFD. Za třetí, Alternativa pro Německo neodpovídá za projevy či jiný obsah přednesený soukromými osobami na soukromých akcích, které zjevně nemají s naší stranou nic společného. Jakékoliv paušální přisuzování takových soukromně vyjádřených obsahů Alternativě pro Německo výslovně odmítáme. Za čtvrté, program Alternativy pro Německo se transparentně a ústavně konformním způsobem zabývá konceptem reemigrace. Ani ve volebním manifestu do Spolkového sněmu v roce 2021 národní a nadnárodní program reemigrace jako poskytnutí ochrany v regionech původu a tranzitu podle principu pomoci na místě, ani v manifestu pro evropské volby v roce 2024 reemigrace místo pytláctví talentů nejsou uvedeny žádné náznaky, které by mohly jakkoliv zpochybnit náš sebeobraz jako ústavní strany. A za páté, jinak naše požadavky v oblasti imigrace, integrace a azylu, které se v základním programu od roku 2016 nezměnily a jsou samozřejmě také v souladu se svobodným demokratickým základním řádem, jsou následující. Úplné uzavření vnějších hranic Evropské unie. V regionu původu pohybu uprchlíků, například v severní Africe, se zřizují ochranná a azylová střediska v bezpečných zemích. Bezpečné cestování do Německa bude umožněno až po uznání důvodu pro ochranu. Na všech německých hranicích, kde v současné době stále probíhá neregulované přistěhovalectví, musí být zavedeny přísné kontroly totožnosti, aby se zabránilo nelegálnímu překračování hranic.
Základní individuální právo na azyl by mělo být nahrazeno ústavní zárukou azylového zákona. Právo na azyl nesmí být nadále zneužíváno jako prostředek masové imigrace. Nejdůležitější, tedy falešnou pobídkou k imigraci do německého sociálního systému prostřednictvím práva na azyl, je nedostatečné vymáhání práva na opuštění země vůči cizincům, kteří nemají nebo již pozbyli oprávnění k pobytu. Všichni legálně odmítnutí žadatelé o azyl musí být ze země okamžitě vyhoštěni, pokud dobrovolně nevyhoví příslušným žádostem o opuštění země. Cizinci, kteří jsou povinni opustit zemi, nesmí být motivováni k tomu, aby zůstali. Mimo jiné, je musí být okamžitě snížena sociální pomoc na zákonem povolené minimum věcných dávek. Je třeba zabránit přímé imigraci do sociálních systémů. Jsme pro mírné legální přistěhovalectví ze třetích zemí na základě kvalitativních kritérií. Zájmy Německa jako sociálního státu, hospodářského a kulturního národa stojí v popředí. Každý přistěhovalec má nezastupitelnou povinnost se integrovat. Musí se přizpůsobit své nové vlasti, nikoliv naopak. Kdo se odmítne integrovat, musí být sankcionován a nakonec ztratí právo na pobyt. AfD odmítá dvojí pas, to jest získání německého občanství se současným pokračováním nebo získáním jiného občanství, i když nevylučuje odůvodněné zvláštní případy. Tak, toto byla tisková zpráva AfD v reakci na tu vylhanou kauzu Vanze 2.0, která nyní probíhá ve všech mainstreamových médiích. Není divu, AfD se stává naprosto vedoucí politickou silou v Německu. Ještě pár drobností k tomuto, co se týče té takzvané konference, což nebyla žádná konference, ale byla to schůzka jedinců lidí, za jejichž organizací vlastně tohoto setkání, protože bylo privátní, soukromé, tak nestojí vůbec žádná politická strana, tak se proslýchá, že tuto schůzku, nejenže se na ní infiltroval právě ten jeden investigativec z toho týmu Korektiv, ale dokonce, že jí měl právě se záměrem poškodit potom mediálně AfD, ale pozor, zřejmě i CDU, takže jí i sám on měl iniciovat, nebo minimálně spoluiniciovat. Jak to ve skutečnosti bylo, se zcela jistě dozvíme, protože již padly první žaloby, tím, že se samozřejmě jednalo o privátní schůzku a byly zveřejněny, řekněme, informace týkající se privátních osob, tak bylo porušeno minimálně právo, nebo byla porušena práva týkající se jedince. Tudíž žaloby jsou podány a je jen otázkou času, kdy se tato kauza rozplete a kdy se opět zcela plnou pravdu dozvíme. A na závěr k tomuto tématu nyní se budou 12. února, myslím, že to je, v Berlíně opakovat parlamentní volby, pouze v Berlíně. To znamená, že a samozřejmě nás čekají i volby, stejně tak jako Němce, i volby do Evropského parlamentu. Proto je naplánování tohoto uměle vyvolaného skandálu naprosto na snadě. Takže to je k tomuto tématu vše a my se podíváme na další zprávy, které nám zde ještě zůstávají.
Tak, pojďme se podívat do Vatikánu, teď z trošku jiného soudku. Neomarxistický křesťanský socialismus papež František vyzývá ke spolupráci křesťany, marxisty a socialisty. Papež prohlásil, marxisté, komunisté, socialisté a křesťané mají společné poslání. Papež František opět zaujal zajímavým výrokem, kterým vyzývá marxisty, socialisty a křesťany ke spolupráci. Celou řeč obalil do hodnotových klišé ve smyslu svobody, rovnosti a bratrství. Pokud vám tato slova něco připomínají, jste na správné stopě. I pod tímto heslem byla vedena Velká francouzská revoluce a nachází se v ústavách 4. i 5. republiky. Nachází se i na veřejných budovách i mincích. Papež vyzval k odvaze opustit konvenční přístupy a hledat nové cesty pro dosažení lepší budoucnosti. Lze se ptát, jaké budoucnosti? Marxisticko-křesťanské, globálně socialistické nebo jaké? Možná, že papež mnoho naznačil, když připomněl, že integrace migrantů je měřítkem civilizace. Mnohé dnešní přístupy nazval rigidními, tedy neohebnými, nevláčnými a vyzval k solidaritě. Papež mimo jiné uvedl, nenechte finance a trh diktovat zákony. V této souvislosti je potřeba zamyslet se nad tím, že ono spojení marxismus a křesťanství pravděpodobně má něco do sebe. Pokud žijeme v kapitalismu v uvozovkách, či respektive v demokratické kapitalistické společnosti, ač o tom lze často, zejména v poslední době, pochybovat, je jasné, že některé zákony jednoduše na trh a finanční prostředí reagovat musí. Papež však vyzývá k tomu, aby zákony byly hodnotové a ideologické. Uvedl doslova, že, cituji, křesťané, stejně jako socialisté, marxisté a komunisté, by měli vybudovat lepší bratrskou budoucnost. Připomíná to projev soudruha Štrougala, neomarxistický plamen zažehnut v roce 2014. Římský biskup zmiňuje dialogovou platformu Dialog, která se věnuje dialogu mezi křesťany a socialisty nebo marxisty. Spolu se vzdělávacími institucemi se členové Dialog věnují sociální etice a ekologii, kombinují marxistické myšlenky a katolické sociální učení. Počáteční jiskrou v rozhoření neomarxistického plamene bylo setkání papeže Františka a pozdějšího řeckého premiéra Alexise Tsiprase v roce 2014. Papež František vyzval k očištění systému. Podle papeže je potřeba očistit systémy nerovnosti ve svých záměrech a vyzval rovněž k odvaze opustit konvenční přístupy. Papež adoruje dialogovou platformu Dialog, která se věnuje komunikaci mezi křesťany a socialisty, kombinuje marxistické myšlenky a katolické sociální učení. Připomeňme si, že Karl Marx mimo jiné píše, kapitalismus se rodí na individuální formě soukromého vlastnictví a osobní svoboda vytváří podmínky pro dynamický rozvoj. Výrobní metody si postupně vynucují přechod ke spoluvlastnickým formám, popisováno jako zespolečenšťování vlastnictví, které předurčují nutnost vzniku, respektive návratu, společenského vlastnictví, které je ale negací kapitalismu. Pravděpodobně právě tato Marxova myšlenka vysvětluje, proč František vyzývá k rozdělování výzev a zdrojů mezi lidi a národy. Jinými slovy, pod starým francouzským heslem nám papež přímo před očima servíruje novou socialisticko-křesťanskou komunistickou revoluci. Tak a
Já k tomu jen doplním, že není žádným tajemstvím, že papež František je socialista, je to o něm známo a byl to i důvod, proč byl zvolen jako papež. Nyní, protože nám čas téměř uběhl, ale ještě tady mám důležitou zprávu týkající se dětí. Nekontrolovaný přístup k pornografii totiž vyústňuje ve větší zvrácenost. Děti rozhodně nepoděkují. Nárůst počtu pedofilů vytvořených pornografií je celosvětovou nouzovou situací. Extrémní pornografie normalizuje dětský sex. To musí být konečně uznáno jako mezinárodní problém, který by měl být řešen. Je třeba najít způsob, jak řešit nárůst nutkavé konzumace pornografie. Abychom zastavili nárůst sexuálního násilí v evropské kultuře, musíme najít způsob, jak vyřešit problém rozšířené a nutkavé konzumace pornografie. Neuplyne sotva týden, aby nevyšly najevo další důkazy o této skutečnosti. Přesto se zdá, že většina lidí je odhodlána přijmout názor, že se toho moc dělat nedá. Nedávná zpráva v Unheard od feministické intelektuálky a novinářky Julie Bindel s názvem Jak pornografie vytváří pedofily tuto skutečnost znovu zdůrazňuje. Bindelová totiž mimo jiné píše: Mainstreamová, volně dostupná pornografie dává mužům povolení jít ještě o krok dále. Michael Selt dále říká, je to to, co normalizuje sexuální zneužívání dětí. Set, odborník na ochranu dětí, může uvést názvy mainstreamové pornografie stejně jako jakýkoliv obvyklý uživatel. Toto jsou skutečná videa nalezená na mainstreamových webech a všechna jsou takzvaně legální. Ale tento legální obsah, ke kterému mají přístup především muži surfující na Pornhub nebo na jiných webových stránkách, může být vstupní branou k nelegálnímu obsahu, ve kterém jsou skutečně děti strašlivě zneužívány dospělými. Říká se, nemůžete mít k dispozici obrázky zneužívání dětí, aniž by došlo k zneužívání dětí, doplňuje. Rozsah problému s pornografií je šokující. Podle studie zveřejněné před několika měsíci se asi jeden z deseti mužů dopustil sexuálních útoků na děti, ať už online nebo offline. A to je problém, který je Seth odhodlán řešit, protože většinu své kariéry strávil zvyšováním povědomí o spojitosti mezi volně dostupnou mainstreamovou pornografií a nelegálním zobrazováním zneužívání dětí. To, co vidíme při normalizaci sexuálního násilí, jsou celokulturní důsledky toho, že si muži a chlapci představují sami sebe jako agresora v milionech pornoscén. Zvažte některé statistiky s odkazy na každou studii níže. Britská studie zjistila, že 44% chlapců ve věku 11 až 16 let, kteří konzumovali pornografii, uvedlo, že jim porno vnuklo nápady na sexuální praktiky, které by chtěli vyzkoušet. Studie z roku 2016 zjistila, že 53% chlapců ve věku 11 až 16 let a 39% dívek ve věku 11 až 16 let uvedlo, že věří, že pornografie je realistickým zobrazením sexu. Studie z roku 2021 zjistila, že jedno z osmi pornovidej, které se poprvé objevila na pornostránkách, zobrazuje sexuální násilí. Studie z roku 2021 zjistila, že 24,5 mladých dospělých uvedlo pornografii jako nejužitečnější zdroj informací o sexu. Jsme svědky dvojnásobného nárůstu sexuálního zneužívání mezi dětmi i mezi pedofily vytvořenými pornografií, tedy lidmi, kteří původně nebyli přitahováni dětmi, ale přeprogramovali své mozky tak, aby je přitahovali děti prostřednictvím nutkavé konzumace porna. Často proto, že přicházejí ke stále extrémnějšímu obsahu, jak jejich závislost na pornu postupuje. Mnozí to vlastně řekli Michaelu Seltovi svými vlastními slovy. Nejsem pedofil, jsem normální člověk, který kráčel temnou cestou.
No a tato zpráva je důležitá vzhledem i ke zprávám z České republiky, a to zrovna z jedné nedávné zprávy, kde už se začíná stávat praktikou, že dospělí, kteří sexuálně zneužívají své děti, tak buď to dostávají mírné tresty, podmínky, a nebo zaplatí pouze pokutu. My se tomuto tématu budeme věnovat intenzivně i nadále, a to už od nynějška, protože ta problematika zůstávala dlouho skrytá, ale je opravdu velice závažná a už velmi silně prorostlá. Víc zpráv například o menstruačních produktech v Kanadě na pánských toaletách a podobně už se dnes nedostaneme, ale nevadí, vy o ně nepřijdete. Všechny zprávy si můžete přečíst na webové stránce www.geopolitan.net. A já se s vámi budu těšit v pátek při našem pravidelném vysílání. Opět naslyšenou. Přeji vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia, které další pořad začíná za necelé 2 minuty, takže si ho pěkně užijte a naslyšenou.